A to jsem si teď už odpěl, jo? Tak potom oranžová, no, co si vidíte se? Oranžová a červená. A ona ta červená jí natáhne světlo, ale to vysvětlí, to má taky zvlášť větší. A my to taky těžší. Si budeme vykládat tady dál, tak si ale zase je to barva, která jde zpátky. Pozor, červená a oranžová. Najděte svůj vnitřní klid a vůni a z něho ve svém chování vycházejte. Jen tak na vás historie bude vzpomínat jako na osvícené. Jen tak se stanete nesmrtelnými. Žádná nenávist, zloba a zášť, ale láska, štěstí a míry. To je ta správná cesta. A to platí i pro vás, milí poutníci. Rozejděte se do svých domovů s láskou v srdci a předávejte ji dál svým blížním. Máte-li v srdci lásku, rozhostí se ve vaší duši klid a díky tomu zkrásní i svět kolem vás.